Čau, já jsem Danny. Čau, já jsem Siki. A já jsem GM číslo 29. Vegas Golden Knights. Vegas a jejich letní měsíce byly pod takovým zvláštním typem, protože jeden podpis tam absolutně činí na všema ostatním. Oni jich udělali docela dost, především, že znovu obnovili smlouvy hráčům, kterým ty smlouvy skončily. Ale jedna smlouva je tam nad ostatním a to je smlouva Williama Karlsona, který podepsal za 5,9 milionů ročně. To si myslím, že je styl jak... Řeknu to. Jak hovado. To je styl jak hovado. William Karlsson před dvěma sezónama bodově a gólově explodoval. Minulá sezóna byla trošičku slabší, ale jako podepsat ho za 5,9 milionů je prostě fantazie. Samozřejmě do tohohle se promítají i určitý... Podepsal dlouhodobý kontrakt. Podepsal na 6 let. No, to je... Počkej. Opět, obal. Ověřuješ, jo? Ověřuju. 8 let. 8 let. No, jsem si říkal, že to bylo sudý číslo, ale že všechno mi tam nějak nesadí. Na 8 let za 5,9 milionů. Což si myslím, že je pro Vegas super věc s jeho věkem, s jeho pozicí v týmu i to, že tam už odehrál svou nejlepší životní sezónu. Proč ho nepodepsal na 8? Já souhlasím. Je to za mě hodně OK. Potom jsou tam podpisy a prodlužují... Fantastická smlouva dokonce. Když se koukneme na ty teďka, jasně, jak podepisou ostatní hráči, tak opravdu úžasná smlouva. Hmm. A i s tím, jakým způsobem trh a market se bude vyvíjet, trh se bude vyvíjet do budoucna, tak 5,9 milionů za takovýhleho hráče vypadá fenomenálně. Potom tam byly prodloužení smlouvy u Derika Englanda, Malcolma Subena, uráčů, který... Malcolm Subban, to je pro Vegas taková vatička. S tím, že by ho mohli využívat trošku víc. Si myslím, že by mohli Flery mu dát větší odpočinek v základní část. Je pro ten tým důležitý, asi jako já jsem byl důležitý ve videu s Tampou. No, ne, jako... tam... Je to tak, ale... Je to tak. Spíš takhle, ne, že by to tak bylo, tam takový obrat, že jsem už chtěl mluvit dál. Já myslím si, že by ho měli využívat trošku víc, protože Flery, jako je pro ně důležitý, protože Flery v minulosti, v předchozích sezónách byl párkrát zraněný. Ne zrovna minulou sezónu, ale v těch sezónách předtím a ještě v posledních sezónách v Pittsburghu, tak občas bojoval se zraníma, ale jsem se chytá výborně, ale dávaj mu jako víc zápasů, než si myslím, že by nutně musel dostat. Takže ta role Subena by se z mýho pohledu mohla trošku zvýšit. Proč ne? Myslím, že spíš u Fleryho hraje roli to, že je to teplý podnebí, o tom udělá zatraceně dobře. Že jako v pohodě. Že tomu to prostě svědčí, jako tomu to vyloženě sedí. Tak je to angažmá. Květinka Flery, víš, tak... Myslím si, že je tam spokojený. Co týče ještě jednoho zajímavého odchodu, který jsem tady chtěl zmínit, tak to je, že o dům dál, konkrétně do Devils, byl odeslaný Nikita Gusev. Čili, to je o pár domů dál. Ok, to přesku, je to kousíček. To je dokonce jako úplně jiný časový pásmo. No tak to dokonce, ale tak se to říká, ne? Takový obrat, tak mě tady neschazuji. Nikita Gusev byl odeslaný za dva draftový piky. Je to z toho hlediska, že Vegas má... Že Vegas má po tom stranu v současné chvíli už jenom milion a bylo jasný, že ho prostě nezvládnou nějakým způsobem adekvátně zaplatit a podepsat. Takže dobrá věc, dobrý vysoký pick, je to druhý a třetí pick, dobrá věc, přesunu se na platový strop. Pokud se podíváme na sílu kádru Vegas, ať už z hlediska hráčů, ale ať už, nebo i z hlediska vlastně toho, jak je využitý platový strop jejich, tak jsou ready. Vegas jsou prostě ready. Jsou ready? Mají milion pod platovým stropem volný, což jako není obrovská částka, se kterou se dá nějak zázračně čarovat. Všichni hráči v ofenzivě jsou podepsaní na dál než tuhle příští sezónu. Takže jasný, jestli nad tím jádrem prostě pro ten Stanley Cup chtějí jít. Jádrem i kádrem. I taktéž klíčoví obránci, Nate Schmidt a Shea Theodore, jsou taky podepsaní na dlouhodobě. Marc-André Fleury to samý. Tady není o čem, no. Prostě... Myslím, že jsme to vlastně zapomněli zmínit u odchodu týmu. A myslím, že nebude chybět Miller. A jeho odchod do Buffalo. V minulých letech si myslím, že to byly obránce číslo 1. V těch prvních dvou sezónách Vegas. Nebo nekoukal si na ně jako na obránce číslo 1? Myslím si, že jeho, především v minulý sezóně, jeho význam pro ten tým klesal.
i vzhledem k jeho zranění, dokonce bylo několik zápasů, kdy se nevešel do sestavy. Nemyslím si, že to byl takovej hráč, na kterém by ta defenziva vyloženě stála. Myslím si, že mají to prostě jasně rozprostřený. Schmidt s Theodorem jedničky, co se týče i do přesilovek, hlavně Theodor. A Theodor, prostě výslovnost trošičku možná jiná. Derek Engeland a podobný hráč, Nick Holden, to jsou hráči, kteří tvrdějí muziku a jsou schopní prostě hrát takovou tu čistokrvnou defenzivní práci zastat. To si myslím, že ne, že to nebude velký oslabení pro ně. A jak jsem říkal, ten kádr je ready i z finančního hlediska. Je vidět, že to prostě napumpovali hvězdama, Mark Stone, Pacioretty, Paul Stastny, William Karlsson, ty všichni prostě jsou nastartovaný k tomu, že myslím si, že všichni to moc dobře vidí, že Stanley Cup chtějí získat. Určitě. A proto se asi můžeme plně přesunout k těm silným a slavým stránkám, protože kromě, jak jsem řekl, kromě podpisů Williama Karlsona a nějakých takovýchto těch a kratších znovu obnovení těch smluv jako u Englanda a tak dál. Sam toho vlastně moc nedělo přes léto, bylo to klidnější léto a proto je spíš, pojďme se vrhnout na silný kádr. Jenom jsem chtěl, že se vrhnout na silný a slabý stránky, tak jsem chtěl zmínit tady u Plotivě Stroubu. Myslím, že to je vhodný zmínit to tady, zrovna než probíráme Vegas. A to je něco, co myslím si, že většina fanoušků, ne fanoušků v Americe, ale tady u nás, tak je to něco, co si neuvědomím. A to je to, že ty smlouvy, které hráči podepisují se svýma klubama, podlíhají nejenom federálnímu zdanění napříč celými Spojenými státy, ale taky státním zdaněním v tom daném konkrétním státu, ve kterém se to město, kde podepisují a kde ty hráči hrajou, nachází. V tomhletom týmy jako třeba Golden Knights, anebo třeba taky Tampa, mají velkou výhodu oproti třeba Torontu, protože ty jejich smlouvy nepodlíhají žádnému státnímu zdanění, tam mají nulovou státní daň. Oproti tomu Kanada a třeba Kalifornie, tak to státní zdanění je mnohem vyšší. Třeba příklad, když pokud jdete v Anaheimu, tak vlastně z té částky, kterou si ročně vyděláte, vám zhruba 50, myslím, že 8% vlastně jako seberou. Jo. Nevím přesně, jaký tam jsou čísla. Že vlastně vám jako zbyde z toho 42% z té částky, takže příklad prostě z 10 milionů vy dostanete 42 milionů, že jo, jako nakonec. A Las Vegas, pokud tam je to vlastně jinak v tom smyslu, že to procento, který vám zůstane, je daleko vyšší, proto i to je jeden z hlavních důvodů, proč William Karlsson podepsal smlouvu vlastně na 5,9 milionů. Protože věděl, že ta částka, která mu nakonec zbyde, je stejně furt velká. Pokud by podepisoval v Torontu, tak, nebo v Kalifornii, tak by bude požadovat víc, jo, protože aby si vydělal víc a tomuhle platový strop nějakým způsobem jako nereflektuje, že ten je pro všechny stejný. Přesně tak. A myslím si, že až bude, teďka víme, že jak hráčská asociace, tak asociace za reprezentující ligu, tak odložili další bargaining agreement o další 3 roky, to prodloužili, takže nás nečeká žádná výluka teďka v následující sezóně, což jsme rádi, ale až se bude znovu jednat o nových podmínkách, tak si myslím, že tady to bude jeden z hlavních jednacích bodů, protože je pravda, že pro ty týmy to asi nejsou úplně rovný podmínky. Je to, není, nejsou a je to velká výhoda pro tyhle ty týmy, jako jsi říkal, no. Florida, Kalifornie, Kalifornie, Kanada, ty mají samozřejmě velkou nevýhodu oproti těm ostatním, ať už se bavíme třeba o Vegas, kterým samozřejmě jsme, bylo dobrý to nakousnout teďka z jejich kádrem. Silný a slabý stránky Vegas, velká jistota v bráně, to je silná stránka, ofenziva. Kompaktnost toho, kompletnost. Kompaktnost. Souhlasím. To nám trošku zavařilo. Nás potrápilo trošku. Kompaktnost je naše slabá stránka, ale silná souhlasím. Stránka Vegas. Souhlasím. Nás trošku potrápilo, víte, takhle. A slabá stránka toho týmu... Oni jako mají hrozný problém. Já si myslím, že... Oslabení 5-minutovým. Jako tam mají hrozný problém. Neumějí to bránit, dostávají 4 fíky, vlastně jakýkoliv 5-minutový oslabení, stojí je to důležitý zápasy v playoff, hlavně třeba 7. zápasy v sérii proti San Jose. Myslím, že by si na to měl dát pozor. Měli. Možná... A tam taky důležitá věc, kterou bychom mohli zmínit, když jsem to takhle nakousnul v rámci vtípku, mění se pravidla a rozhodčí budou moc přezkoumat na videu. Když udělej 5-minutový trest, tak potvrzení. Tak budou moc přezkoumat na videu, jestli skutečně ten 5-minutový trest což je hlavně dobrá zpráva pro Cody Eakina. Určitě. No, pro něj to je, myslím, že dar z nebes, tady to rozhodnutí. Ty si říkám, no konečně. Můžu prasit a můžu čistě prasit.
Čistě prasit, čistě prasit. Můžu prasit za 2 minuty. Přesně. A nebudou z toho pět. Tak. A co týče ještě u Vegas si myslím, že velkým problém, nebo problémem, otazníkem a zároveň slabou stránkou, protože vlastně nevíme, jakým způsobem to bude, budou ty přesilovky. Já si myslím, že minulý rok třeba na začátku hodně dlouho trvalo, než Max Pacioretty najel do režimu a sehrál se s ostatníma. Mark Stone přišel samozřejmě při uzávěrce přestupů, fungovalo to z začátku, ale i tak, těch útočníků je tam tolik, že najít tu správnou chemii chvilku potrvá a v přesilovce obzvlášť, protože to je samozřejmě klíčová záležitost. Čím víc takovýhle men máš, tím je tam musíš nějak poskládat, aby se nikdo necítil uražený, ale zároveň by to fungovalo. Takže Stone, Pacioretty, Stastny, Alex Stach, Carlson, ty všichni tam musíš jako nějak napasovat tak, aby prostě dostali tu adekvátní minutáž. Já si myslím, že právě ta přesilovka, teďka tam těch men je hodně, ale jsou to jména, které přišly až od té druhé sezóny. Tam jako Vegas nemělo moc dobrou přesilovku ani v té první sezóně a to bylo právě kvůli tomu, že si myslím, že ty hráči, přestože ty hráči, který si ty ostatní týmy před expansion draftem nepohlídali, tak to nebyli hráči, kteří právě měli tu roli, že by hráli přesilovku v těch svých týmech. A to se projevilo v těch prvních sezónách při přesilovkách Vegas, protože na to jakoby úplně není herní činnost. Dobrá myšlenka. V který ty hráče vyčnívali. Takže právě těma vhodnýma nákupama Stouna a příchodama Pacorettiho a Stastnyho a tady těch hráčů, který naopak v přesilovkách žijou, tak si myslím, že ta přesilovka se začne zvedat. A měla by to být naopak silná stránka pro já si myslím. Protože by bylo dobrý zlepšit, protože... Protože tady se nedá čekat, že dojde k nějaký fluktuaci hráčů, především v té ofenzivě. Takže tyhle ty kluci, tyhle ty chlapáci by se na sebe měli jako navyknout natolik, protože několik dalších sezon spolu pravděpodobně budou hrát. Přesně tak. Takže by se mělo odrazit i v té přesilovce. Očekávání u Vegas. Já mám svoje, jsem zvědavý, co to vypadne. Teď dám ti slovo jako prvnímu. Já mám taky svoje. Tak si střihnu, kdo začne. Já to klidně řeknu. Já od Vegas očekávám od nich playoff. A myslím si, že zase udělají druhý kolo. Ne zase, takhle. Ne zase. Že tentokrát udělají druhý kolo playoff. Že postoupili přes první kolo. Myslím si, že tam budou hrát třeba s Calgary. Myslím si, že San Jose vyhraje pacifickou divizi. A tím pádem předpokládám, že by se Golden Knights mohli potkat s Flames v prvním kole a tam si myslím, že by je udělali. No já si myslím, že budou do finále konference teda. Takhle, já myslím si, že vypadnou ve druhém kole, jenom že si myslím, že se dostanou z prvního kola ven, potom už bych to nechal s otazníkem. Já si myslím, že budou dokonce na prvních dvou místech v celé konferenci po základní části. Takže vyhrál svoji divizi, jo? Myslím si, že jo. A budou prostě před Sharks v divizi. A myslím si, že jim to sedne teda ten rok a že finále konference typu úplně. A tam zdala jsem vyletěj. Přesně. Takže tak. Icing GM radí, z mého pohledu je otevřený okno na získání Stanley Cupu 2 roky. Marc-André Fleury má sice smlouvu ještě na 3 roky, ale myslím si, že ve třetí smlouvě bude 37. A myslím si, že jeho výkonnost už nebude jako stoupat, bude se držet, je furt exkluzivní, ale nebude stoupat v rámci těch 3 let. Proto si myslím, že je potřeba, tady nebudu radit, stejně nedej se dělat žádný čachry se sestavou, při uzávěrce přestupu možná jít do nějakého většího risku klidně, proč ne, ale myslím si, že je často udělat. A ten risk není moc peněz, takže... No prostě někoho odpálit, no, pokud by byl nějaký dobrý, adekvátní jako nabídka, přesně tak, ale souhlasím, je tam prostě milion pod plutovým stropem a běžte do toho, no, získejte Stanley Cup, to je váš cíl. Tohle byly Vegas Golden Knights, příště Washington Capitals.